Tak Franto, pojďme popsat tohle utkání. Bojovali jste, sehráli jste s vítrem tabulky, velmi, řekl bych, vyrovnané utkání, přesto nakonec neberete ani jeden bod. Co dnes rozhodovalo, jak jste to viděli? To je jako každý zápas, no. Zase o góla jsme prohráli a rozhodoval asi ten poslední gól rozhod. No. Tam jsme nechali 4-4, necháme volnýho, ještě Beka si sjede za našeho hráče a dává góla. No. Takže to je jako vždycky třetí třetinu, tak mu uděláme kvůli chybu a stojí nás zápas. V tom zápase vypadalo to, že jste soustředění, nefauluje to třeba tolik jako proti té Kometě. V tady tom směru bylo to třeba lepší než v pátek? Tak určitě, já si myslím, že jsme neodehráli špatné utkání. Zase jsme prohráli, no, ale díky klukům, že jsme nedělali fauly a měli jsme docela i dost přesilovek, škoda, že jsme teďko nevyrovnali, no, ke konci. Vanta tam měl prázdnou bránu a ten tlak byl velký ke konci, ale nedáme to. No. Díky, držíme pomoci. Díky. Pane, to je ubíjející, protože samozřejmě dneska tohle byl zápas, když pominu první třetinu, že jste se pak zlepšili a že to bylo klidně na body, no, a zase nula. No, tak my jsme si řekli do té třetí třetiny, že toho góla dáme, no, ale zase škoda, no, jedna chyba zase a prohráme zápas, no, to, co se dá dělat. Ty dva góly? Já jsem dával tři, ale jsem tečoval pak toho Garyho a první hat-trick, no, tak ale doufám, že mi to uznají, no, nevím, ale říkám, no, mrzí mě to ty body, no, protože my potřebujeme bodovat každý zápas teďko, no, hlavně doma, vždycky prohrávám o góla nebo to, to už pak je na tu psychiku hrozný, jako, to je, nevím, co k tomu dodat. No. Takže opravdu první hat-trick v kariéře by to byl? No, samozřejmě, no, ještě jsem nedal v zápase tři góly, takže asi první hat-trick za 13 let. Za 13 let. A přitom seš střelat, že to by člověka napadlo, že už se nějaký měl? Ne, vždycky to bylo dva góly třeba, ale říkám, dneska spíš mě mrzí, to je jedno, kdo dá góla, ale spíš mě mrzí aspoň ten bod jsme mohli udělat a pak ty nájezdy nebo prodloužení, tam se může stát cokoliv, jo, ale měli jsme na to dneska, aby jsme možná i vyhráli. Ne? Právě to jsou pak smíšený pocity, že vlastně tři góly, ale jako ta radost vlastně není z toho nějaká velká. Ne? Tak samozřejmě, že ne, že spíš aby jsme tým dělali body, protože my je potřebujeme jako sůl, tak po jednou dodá gól, ale říkám, no, ty tři body mrzí a aspoň třeba dva, kdyby jsme měli, nebo jeden, tak by to bylo lepší než nula. A pro tu tvoji pohodu dobrý třeba, že dáváš góly teď vlastně vrci tam zraněný. Jo, tak říkám, mně se dneska hrálo výborně, cítil jsem se dobře celý zápas, takže pro mě plus, ale zase se budu opakovat, no, nevyhráli jsme a to nás spíš jakoby psychicky dává dolů. No, ta situace v tabulce je opravdu jako už kritická? Samozřejmě, no, to sledujeme to všichni, ale říkám, vždycky doma ztratíme takovýhle zápas. Já si myslím, že to byl pěkný zápas na koukání pro diváky, ale bez vítězného konce. Jak vyhlížíte teda návrat zraněných hráčů, jak moc chybí, protože to jsou kluci ze základu? Tak určitě chybí, tak ty kluky potřebujeme, no, a nedá se nic dělat, jsou zraněný a musíme hrát s tím, co máme. A jak je to vlastně pro vás, protože to všechno stojí a padá, dá se říct, prvním útokem. Vám, když se zápas nepovede, tak v podstatě jako ty další moc gólů nedají, že na vás to hodně visí ta ofenziva, což se samozřejmě nehraje dobře navíc. Jste líp, nebo soupeř vás líp pokraje, protože víš, že se musí zaměřit na vás. Tak já si myslím, že my už jsme na to zvyklí, trenéři nás tam dávají o to víc, aby jsme hráli co nejvíc na ledě, ta naše lejna. Dneska jsme dali tři góly, no, škoda, že jsme je vyhráli. No.